Já jsem Tomáš a zdravím vás z areálu Korunní pevnosti, kde probíhá další část Maja lesu. Lidé neustále přicházejí a tak je atmosféra čím dál tím lepší. No a za mnou střílí staré pušky. Pušky nebyly jediné, kdo se staral o zábavu. Lidi v pevnosti roztančili i další kapely. A že bylo o co stát. Zatím se mi nejvíc líbí ten věc, co mám na hlavě. No přijel se tak na staré pušky a na Red City Riots. No. A jak se ti to líbí? Jako co na to říkáš? No, co je tento festival? No, na spokojenej, no, naprosto.